Hokejová juniorka Vsetína odehrála o víkendu 18. kolo druhé části extraligy. Jejím soupeřem byly tentokrát Vítkovice. Uběhly 4 minuty a hosté otevřeli skóre, kdy v přesilovce rychlou kombinací dostali puk až na hokejku Jakuba Mrvy. Ten poslal puk z první do horních pater odkryté branky. Vsetín stačil v první 20 minutovce vyrovnat, když se mezi hráči na pravém křídle prosmíkl Jan Vašenka, který našel místo mezi betony brankáře Mrázka. Vedení si vzali Vítkovice zpět ve 26. minutě po přečíslení, které využil Matěj Potočný. O 5 minut později už Slezané vedli 3-1. Chybnou vsetínskou rozehrávku získal Fridrich, který skvěle našel Jana Berenovského a hostující kapitán poslal puk backendem pod horní tyčku. Za necelou minutu přidal Ridera čtvrtý gól. Složitou situaci využil Viktor Konečný. Vsetínu se podařilo snížit na 2-4, když zasadil puk k levé tyčce Lukáš Fridrich. Poslední třetina byla gólově nejúspěšnější. Pátý gól Vítkovic vsítil Jakub Lewandowski. Domácí prahli po vyrovnání a to se jim také povedlo. Nejprve se trefil Vojtěch Pernický, na rozdíl jedné branky snížil Lukáš Jindra a v čase 54-54 vyrovnal Marko Lukačka. Za stavu 5-5 se šlo do prodloužení, tam 11 vteřin před koncem uspěl Dominik Vienus a Vsetín tak prohrál s Vítkovicemi 5-6.